kolik zaplatí v novostavbě za topení. Dnes je to různé. Na internetu můžete číst na iDNESu články o tom, jak novostavba zaplatí 70-80 tisíc za elektřinu za rok. A zrovna tak jsou realizace, kde máte topení a teplá voda 3 tisíce korun za rok. Obecně se říká, že energie na novostavbách se podceňují. Novostavby zaplatí během 10 let milion za energie a vodu. Takže může to tak být a nemusí to tak být. To už záleží na vás. Co si vyberete? Protože ono to není o investici, ale o výběru technologií. Vlastně o sladění těch technologií v tom domě. Jo, jsou znám rodinné domy, které mají obrovskou fotovoltaiku na střeše, tepelné čerpadlo vzduch voda, nějaké německé málo účinné a platí 30 tisíc korun za elektriku, tak to se mi nezdá být moc výhodná investice. Jo, to půl milionu dají do technologií a platí stejně hodně, ale jsou domy, které ani nemají žádnou fotovoltaiku, ani žádné teplovodní kolektory a teplá voda jim vychází, topení a teplá voda 3 tisíce korun za rok. A není to ani o tom, jestli dům je nebo není pasivní nebo nízkoenergetický. Tato novostavba není ani pasivní, ani nízkoenergetická, ale má teplné čerpadlo Kodek. Kompletní náklady na elektřinu vychází 18 000 korun, včetně domácnosti. Žádná fotovoltaika tam není, žádný solár tam není, ani žádný krb. Jo, když máte teplné čerpadlo, tak máte vlastně levnou elektřinu pro celý dům. Takže jednoduché, vysoce účinné, efektivní. Jo, pasivní domy se chlubí na internetu, že dávají za topení a teplou vodu 20 000 korun, takže pasivní domy na tom nejsou lépe. Toto je daleko jednodušší a efektivnější, nic složitého ani na servis, ani na životnost. Ani to není investičně drahé, do 150 000 korun to vyšlo. Instalace tady byla své pomocí. A to jsme v oblasti, které se říká Moravská Sibiř, kde je zima i v létě, kde se topí hodně. Tak toto by měl být asi z hlediska vytápění nejlepší dům, jaký jsem kdy viděl. Dotace byla vyřízená 435 tisíc. Mají speciální tepelné čerpadlo od firmy Kodek. Měděný zemní kolektor, takže vysoká účinnost. Při minus 18 to mělo spotřebu pouze 423 W. Někdo to má na 5 žárovkách, na 4 žárovkách, obyváků na lustru. Tady s tím kompletně vytápí celý dům i s teplou vodou. A stačí to, takže celoroční náklad by tady měl být na 1000 kWh topení a teplá voda, což znamená 3000 korun. Nebyl by problém to vyrobit 4 až 7 fotovoltaickýma solárníma kolektorama, ale myslím si, že pro 7000 korun, pro 3000 korun nikdo s fotovoltaikou v dohledné době čarovat nebude. I když, takže to už je vlastně téměř nulový dům, najdete ho i na stránkách různých pasivních domů. Takže téměř nulový dům, to už jsme na 1000 kWh nebo 3000 korunách za rok topení a teplá voda. To je budoucnost. Vysoká účinnost, efektivita. Budoucnost topenářství. Takový dům vám vlastně vydělá snadno na hypotéku. V zimě neklesá výkon ani účinnost tepelného čerpadla. Špičkové řešení. Žádná fotovoltaika, žádné teplovodní solární kolektory, žádné složité, drahé a náročné technologie na servis. Nic takového. Jednoduše, efektivně. Je tady krásně, ale sněhu. Hodně, více proto. Zima jako na obrázkách od ledy. S ruskýma gumama se dá vyjet vysoko, i v lese, ve sněhu. Přímé vypařování chladiva, teplota je plus 5,3 vypařování, příklon kompresoru včetně objevového čerpadla 582 Vm, to znamená minus objevové čerpadlo, krátko sinus φ, a primár chodí sám. Chladivo běhá po zahradě samo.
To jsme opět v oblasti, které se říká Moravská Sibiř. Oba tyto domy byly, kde vlastně v létě se topí. Když jsem tady bydlel, tak tady byly popelnice téměř zároveň se sněhem srovnané. Jinak dům, ten druhý s těmi 3 000 korunama, si vlastně fotili a filmovali redaktoři ITZB Info, takže mají to nafilmované, i výrobce stavebnin, ale zatím to moc nezveřejňují. Nejsou ty informace asi pro každého, no kdyby to měl každý, komu by potom prodávali elektřinu. To by nikdo nekupoval.